Prague Visitor Pass. To je jméno nové turistické karty, která návštěvníkům Prahy nabídne řadu výhod. Bude mít podobu buď karty, nebo mobilní aplikace. Nabídne návštěvníkům vstupy do různých památek, například dopravu po Praze i na různé kulturní akce. Určitě budou součástí památky, které patří přímo hlavnímu městu, jako je Staroměstská radnice nebo Muzeum hlavního města Prahy. V ceně bude i doprava metrem, autobusem, tramvají, lanovkou nebo přívozy. Vedení metropole si od této karty slibuje i to, že naláká turisty i mimo nejužší centrum Prahy, do čtvrtí, které zatím nejsou tolik navštěvované, přesto mají co nabídnout. My bychom rádi, aby turisté v Praze nechodili po památkách, ale navštěvovali kulturní a sportovní akce a zařízení. A tato karta právě umožňuje to, aby turisté byli informováni díky této kartě o akcích, které třeba probíhají. V Praze jsou koncerty, zbývá poslední 10 míst a přes tento systém se dozví o slevně daný koncert, aby přišli. Novou aplikaci se chystá využít i takzvaný noční starosta. Ten by skrz ní chtěl upozornit třeba na možné rušení nočního klidu. Ta aplikace bude sloužit pro nás nebo mimo jiné jako určitý komunikační kanál, kdy my budeme skrze ní schopni komunikovat směrem k těm turistům zprávy, které jsou pro nás důležité. To znamená, jak se mají tady chovat, co je povoleno, co není povoleno. Prague Visitor Pass bude pro návštěvníky Prahy k dispozici od léta, a to například v turistických centrech Prague City Tourism. Lukáš Kubát, Televize Praha.